moje sezadníku měla moc, co to má. A hra se volá Interview. Kde dvaja rozprávajú vždy po slove a tým vlastne vytvárajú vety. A ja to nerobím úplne náhodou, ja si chcem overiť tú dysfunkciu zo začiatku. Nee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 e
zásadní. Já ho dobře znám a to bylo tak strašně upřímné. To bylo skutečně z hloupy duše. Zkusme si to. Čiže Igor společně s Michalom budu jedna osoba známa. Ondra bude... On mi ani nevadí, že to musím uhodnout. Moderátor v studiu, hej, bude mať svoje hosta. Oni budú jeden host. No a Ondra kladením otázok a zodpovedí, ktoré dostane, by mal prísť na to, že kto je, a platí ponuka teraz pre Ondru, že nájde sa nejaká dáma, ktorá by šla s Ondrom dozadu. No, tak to je... Áno. Vídejte, kde to žije. Áno. To není tak, kde si bude sa kudy, co vás napadne. OK, to je potřeba promyslet. Tak tam zůstaňte, já budu hádat, podle tedy časí moc. Počkej, Karče, rozmyšlím, jak by si to mohlo teraz možno od Ondru trochu odkúkať to hádanie, či neviem, či chceš akože niečo odkúkávať, hoď sa mu hodvať, mám odkúkávať súť, ja si jdu svojí systém, vole, svojí cestu. Sa nechce po nikomu opakovať, Dobre, vôbec si myslel teda, to budú Igor spoločne s Michalom. Musí to byť jedna osoba známa, ktorú poznáme všetci. Ako? Prezident na to by vyšiel. Papež. Počujete, aj Babiš. Čo ma to zvolte, ale myslím. Švanci Starga. Musím, Kalbuka? Ano? Tak, tak. Zajímavý, že jemu to děláte lehkýho a mě vždycky těžší. Ale oni to mají teraz těžký. Uvidíš, teraz je to stěžené, že... Dobře, můžeme zahrát do Ondru s Tarkovským, jo? No a princíp tejto je teda, že Ondra je moderátor televizní studiu, oni dvaja jsou, víme to, a on, otázka by byla princíp na to, že kto vlastně on je. Nech sa váči, začína sa teda interview, kde máme moderátora, ktorý interviewuje, my všetci vieme, koho začíname teď. Milé děti, na naší dětské televizi chytré slovíčko. Dnes jsme si zase pozvali někoho, kdo vám něco řekne o světě, o tom, jak to chodí, abyste byli připravené na život a nenechali se překvapit nějakými příjemnými událostmi, které se vám mohou stát. Minule nám krásně vyšel rozhovor s panem pedofilem Františkem a dnes tady máme zase vzácného hosta. Krásný dobrý den i vám. Děkuji. Tak vidím, že z vás to trošku budu rád, ale to nevadí, na to my jsme zvyklí. Jaký vy máte vztah k dětem? Já musím říct, že mám vztah dobrý, protože... Slavíme dneska narozeniny. No. Její, ona má dneska narozeniny. Prej. No. To vám někdo řekl asi, že? No, vím to, myslím, přesně. Takže někdo má dneska narozeniny. Já to nejste. Milé děti, dnes má někdo
někdo narozený. Náš host to není. Můžete telefonovat za paušály vašich rodičů a odpovídat na otázku, kdo má dneska narozené. Minuta hovoru stojí 390. To je pěkná válka. To víte, dětská stanice. Musíme se nějak živit. Vy se díváte na televizi? Ne. Děkuju za odpověď. Chodíte třeba do kina? Ne. A ona u nás není kino. Není tam kino? Ne, jenom hospoda. A vy možná chodíte do hospody? Já občas před polednem jen dva kroky k hospodě, ale dál nejdu. Snad, když mám lepší náladu, tak a to mě zajímá, kdy máte lepší nálady? Když jdu domů, tak jsem spokojená, že už jsem doma. No, jasně, kdo by nebyl rád doma? Vy jste také rádi, že jste doma. Vidíte děti, kromě těch, které rodiče zneužívají samozřejmě. No, to jsem chtěla říct, že se stává, že někdo někoho znásilní, no, nebo pojede. No. Vy jste někdy viděla něco takového, že někdo někoho znásilnil nebo pojel, což je jiný důraz pro takové dobrovolně, jiný důraz pro takové dobrovolnější znásilnění. Viděla jste někdy něco takového? Ano. Povídejte prosím dětem o tom, co jste viděli. Přes to okno jsem viděla, jak moji příbuznou kvátí tygr. Chlupatej pán. On je pak Igor Chlupatý. Ne, tygr. Tygr, já jsem rozuměl Iggy. Tak teď jsem se spletl, děkuji. Bylo kolem strašně ticho. On ten tygr to asi dělal po tichoučku. Možná si ten tygr zavol špatný oblečení. No děti, vidíte, zase jsme se něco dozvěděli. Vím zin si na pohlavní styk berou oblečeně. On mě... Ne, i vás? Málem takovou... Co? Málem takovou velkou... Tyčí. Tašku. Máte takovou velkou tašku. No, ona vám ta druhá půlka rozuměla vám. Někdy i hostům něco vysvětlím, děti. Tak pojďme, máte nějakou velkou tašku. Prej, stojíte za oknem, to jste se už dozvěděli, a pozorujete tygra, jak v oblečení potichonku čustí vaši sestry. No, už jsem na stopě, musím říct. Takže. Já, ano. Já jsem sama. Ano. Ale sestra toho má asi hodně, viď? Já nemám sestru.
Do ruky taky, ne. Dobrá, tedy nikdo z nás tady ve studiu nemá sestru. Nevím, jestli někdo tady ve studiu má sestru, nebo ne. Já třeba ne. A já také ne. To jsem právě myslel, že nemáme sestry. Děti, které si to zapisujete, škrtněte si v předchozí příhodě to, že to byla sestra. Takže stojíte tedy s tou velkou taškou za oknem a díváte se, jak tygr v oblečení klátí nějakou cizí paní. No, úplně cizí paní to není. Kamarádka? Pro mě, jo. A pro někoho ne? No, ale proč? Ne. Teď bych vám, děti, doporučil si řeknout na jiný kanál, protože já už se musím kurva do prdele rozvědět něco, z čeho to budu moc uhodnout. Tak pojďme. Ty žiješ někde, kde není televize ani kino, je to tak? Ano, přesně. Pane, ty se bojíš? Ty, jo. Mě se nemusíš bát, malička. To si myslíš, chlape? Vy jste měla nějakou traumatickou příhodu. Ano, stalo se mi tohle. Šla jsem cestou domů. Z doma, domova, směrem k domu baráku. No, a jak tak jdu, tak najednou vidím nějakýho divnýho týpka. On na mě udělal hu, tam běž. Já jsem mlčel, protože jsem se domnívala, že by to mohl být někdo zlý. To bylo správné asi. No a co, tak jste mlčel a on dělal co? Furt mlel svou. Šel mi do tašky, ale já jsem mu nedal nic. No. A ta taška je pro vás nějak důležitá? No, pro mě je to důležitý jen pro tu příležitost to předat tý paní tam v tom baráku. Vy jdete do nějakého baráku předat tašku, je to tak? No, ano, tak co mám dělat? Jdete mi, ať to tam donesu, tak jsem to tam donesl. No a byli spokojení, když jste donesla tašku? No, to teda právě ne. Bo jo, jo, byli spokojí. Tak, no tak to je. A vidíte, co bylo v té tašce? To vím, přesně. Tak, no a můžeme se to dozvědět my i ty zbylé děti, které neposlušně nevypnuli televizor? No, nějaký přístroj. Taška něčeho hrusnýho. No. Suchá věc. No vidíte, takový. No co pak to za suchou věc asi mohlo být? Já to nevím. Zkoušela jsem si to dát k nám do
vidím, že jste sama překvapená. Kam jste si tu suchou věc dávala, děvenko? No, pusy. Sušenka. Ne. Dobře. A víte určitě, že tam byla flaška? Ano, to jsem naprosto přesvědčená. Skleněná flaška, papě. Skleněná. Plná něčeho hnusného. Ano. Dobře. A ten přístroj? Na co pak asi ten přístroj je? Asi na dráždění. A vy jste šla jste pěšky teda? Šla jsem pěšky. Já se omlouvám za ten přístroj, pane. Takže nebyl to kulomet? Ne. To prdele, tak další flesku by šel vyškrtat. Takže znova. No. Takže přístroj tam asi ne. Ne, určitě. To jsem lhala. Proč ty jsi mi lhala? Jsem taková svině trochu. Trochu, jo. A dobře. Bomboniera! Ano. Tam to je nějaká konkrétní jako osoba, jo? Ano. Ale musím povedať, Ondro, že ty, jak jsi došel na začátku, si byl zatím úplně nejpěšně. Když jsem přišel? No. To jsem si zapínal pásek, když jsem. Ano, ti povím, proč? Dojdeš tam. Dobře. V tom baráku je takovej... No, co pak je tady? Stoleček? A... Šedlička? A... Postýlka? A... Pani leží na postýlce věční. A kňoura, že jí bolí pupek. Věty? Nebo? Nebo ne, no. Spíš se přejedla něčeho třeba? Myslím, že jo. Rozhodně. Jo, ale naštěstí tam přišel jeden týpek s nožem a udělal řízy. A vydal mě. No. Mě zavedla ta taška, no. To byl to košíček, já už vím. No, máš kapucu černého. Díky tomu si mě z toho vydáš. Ty, ale to je neuvěřitelné, že na začátku si přišel do dětské relace. Ne, ale to je jako moje chyba. Já jsem teď zjistil, že vůbec nepočíme to kluka. Že to bylo mnohem komplikovanější ta pátka. Jsem fakt jako myslel, že jí dala mamka tašku, nebo? No to právě, tím se to zkomplikovalo. Kdyby to nesla? Kdyby jí vrazil ten košík jako vždycky. Cože, to bylo prostě. A pak přišel veselec a uspáral to. Mezitím ten děj jde vůbec jako... No ale ze spolehu karkulky to vlastně je všechno, co si ona může pamatovat. A činný věci se odehrávají mezi bábou a tím vlkem. Fakt? No. Na to máš velké oči. No, že jo. Ty máte tomu vlkovi vráska, že jo? Tam kdo? No, Karolka, to vlkovi vráska. No, kolik? To jsme říkali, že ten týpek se mě
Chtěl bych se to měl mít na myslivci. Ne, to byl ten vlk asi. To byl ten vlk asi. A ty kdy co kláče. Sežral babičku, je, provedení Digger, Klátil, paní. Že mě to nenapadlo. Já to viděl od začátku. No, dámy a páni, dámy